Ukážeme si bicepsový zdvih na kladce, je to další varianta bicepsových zdvihů a jak už z názvu vyplývá, budeme cvičit naše ruce, tedy dvojhlavý sval pažní a biceps, zařadíme do tréninku rukou. Jako další svaly, které tam budou pomáhat, tak bude určitě hluboký sval pažní a svaly předloktí. Co se týče té kladky, opravdu není to po zátěži, ale je to spíš takový cvik na procítění, takže si tam můžete dovolit kontrakci nahoře, vteřinku podržet a hrát si s tím, hlavně ne nadměrnou zátěž, nějaký házení, ale rovný záda, opravdu kontrolovaný pohyb, to je u všech těch kladek. Takže tady u toho cviku opravdu cheating ani na místě, ale spíš byste měli mít to pod kontrolou. Co se týče chyb, to jsem vlastně zmínil v tom vyprávění. Takže jednoduchý cvik,